Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu série, kdy hrajeme hry. A dneska to bude trošku jiný, protože já jsem dohrál hru Dragon Age a DLCčka, i když tam mi chybí u jednoho DLCčka kousek, ale další hru chci hrát Baldur's Gate. Takže tentokrát to nebude, že vám budu ukazovat různé hry. Budu hrát prostě Baldur's Gate, tentokrát to bude bez jakoby vysvětlování, jako mechanik, principu a takhle. Ale prostě to budu hrát podle svýho, akorát, že to budu nahrávat. Takže prostě utvoruji postavy, třeba strávím 2 hodiny, budu pročítat svitky, takže třeba když budu pročítat svitek hodinu, tak prostě a co má být, jo. Když budete chtít na to koukat, tam to koukejte, když nebudete chtít. Stejně tam nikdo nekouká, takže je to dále. Tak jo, tak jdeme hrát Baldur's Gate. Já jsem hrál teda dvojku. A já jsem vydal jedničku dvojku s datadiskama a i ten Baldur's Gate dvojku s datadiskem. Ale jednička, nevím proč, ale jednička šla mimo mě. Nevím proč, takže jedničku jsem vlastně vůbec nehrál. Hrál jsem všechno ostatní na jedničku, takže se teď na to vrhnu. Velký, opravdu velký rest tady mám, takže vzal Baldura a jdeme na to. Tak jo, tak jdeme na to. Jeden hráč, nová hra, tak za muže, to vím, co si vyberu, to bude tenhle ten. Rasa člověk, klasický člověk, povolání mák, vždycky hrál za mága. To je super, že tady máte tolik možností, jestli budete rád ochránce, ale dám zmáka, to vím, jak bude přesvědčený, to vím, to jsem hrál za chodický dobro. Dobrý je, že když hrajete za nějaký jiný přesvědčení, tak když se budete chovat jinak, když je to vaše přesvědčení, tak můžou lidi z party odejít a takhle. Já jsem teď 80 celkový hod. Já naházím něco, 80, ne, to je málo. 89. Inteligence, protože jsem mák, jo? No. Když to je pro kněze, myslím, pro kněze. Inteligence mám na 18, je maximum, že? Dám si trochu do síly ještě. Charisma, moudrost, inteligence, obnost, opratnost. Zdraví, tak ať mám trošku aspoň zdraví. Charisma, moudrost, inteligence, odolnost.
dovednosti. Tak to dám půl, to je jasný. To je, budu počítat, že je to stejný jako dvojky. Tohle nechci, já si dám barevnou kouli a klasickou magickou střelu, to si dává většina. No a vidíte to, úplně to, co říkám, to je oblíbené kouzlo u začátečníků, jako co u lidí, co na první úrovni. Tak, abych si zapamatoval magickou střelu. Zelo to tam. Musím trochu blíž, abych na to viděl. Trochu sničí, hlavně dám takový červený. Vedlejší tam. Female je ženská, male je chlap. Death to you all! Your life ends here. Time for a bit of the rough and tumble. You got this coming! Let's give them a right thrashing. Get over here! Tak dám trojku. Jednou dám odvědění, samozřejmě. Dám to podle pravidel, to dávám vždycky. Všechny hry hrajou vždycky na těžkou, ale pokud se co se týče těch RPGček a Baldurů, tak dávám podle pravidel Dungeon Dragons. No jasně. Nestled atop the cliffs that rise from the Sword Coast, the Citadel of Candlekeep houses the finest and most comprehensive collection of writings on the face of Farron. It is an imposing fortress, kept in strict isolation from the intrigues that occasionally plague the rest of the Forgotten Realms. It is secluded, highly regimented, and it is home. Within these hallowed halls of knowledge, your story begins. You have spent most of your 20 years of life within this keep's austere walls, under the tutelage of the sage Gorion. Acting as your father, he has raised you on a thousand tales of heroes and monsters, lovers and infidels, battles and tragedies. However, one story was always left untold, that of your true heritage. You have been told that you are an orphan, but your past is largely unknown. Lately, Gorion has been growing distant from you, as if some grave matter weighs heavily on his heart. You have asked about his concerns as gently as possible, but your queries have been in vain. Your sole comfort is the knowledge that he is a wise man, and you know he will tell you when the time is right. Nonetheless, his silence is troubling, and you cannot help but feel that something is terribly wrong. Today, Gorion has appeared more agitated than ever, and now he has... Dobře. Deník. Deník je... Ječko, krásně. Najdi Koriona. Jo, to se ještě ještě. Dobře. Já už jsem zvyklý na to, ale vlastně jsem na tento první díl už stačil něco. Hello, child. Shall we continue your lessons?
co můžu a co nemůžu. Don and Hello, Don. Child. Shall we continue your lessons? Aha, tady tím mě všichni učil. Já jsem to hrál, nebo hrál. Jsem si to pořídil na mobil, když jsem byl v nemocnici, když jsem tam šel, že jsem tam byl. To je 3/4 roku asi. Ale musím si přiznat, že jsem to nehrál. Cože? Kdyby to bylo moc rychlý na vás, třeba to čtení a takhle, tak se omlouvám, já čtu rychleji, prostě, když to nestíháte, tak to stopněte, nebo aspoň tak jako... Hard to find decent folk nowadays. Akorát je zajímavý, že prostě to úplně i minule, tak jestli někdo ví, že prostě tady nemám nic napsané. Jo, mám, aha, jo, si myslím, že to není napsané. Dobře, Ferebertus. Dobře, vnitřní část, to bude tady, myslím. Well, of course, yeah. Dobře. Yes, Don and Don. Zkusím to vypáčit. Hehe. Dobře, to si jemu. Don't touch me. I might catch something. Srozumitelné. No, jasně. Dobře. Done and done. Se ještě jednou podívám.
si to. Don and done. Jo. Kasára, nocára, celý chrám okmy, skladiště ošetřené. Hello there. Dobře. Dobré ráce. Hello, child. Shall we continue your lessons? Fialová. Se musím venku zeptat pak. Až půjdu ven. Mám filový kruh kolem nohou, co mám dělat? Tak. Hello, ješ rád se, to jsem nepoznal. Shall we continue your lessons? Ani nevím, co říkal. Je, to je co? Celý. Hello. Ježmarja, jenom jsem vyšel, už mě chcou zabít všichni. Ten začátek je hrozný, nemám žádný kouzla, nic. No. A tady bylo, jo. Jsem se koukal, já koukal asi dobře. A simple task. Bylo to tak strašné. Dobře, nebudu blečet. Dobře. What do you need? No, hned tamhle za krávou. Dobře. Jo, tady. Tady je ta kniha. Hyster Haldua. Si maju pití prchali z paremu. Z míst, která stala. O, vynalazí. Zprávši. Oh.
Tak vrátíme knížku. Dejšině. Hello there. Hello there. Taky. Dobře. Rysí oko. What do you need? Kráva na sesos. Jo, krávy, to je. S tím má kříž. These walls contain the world's knowledge. Nebudu přispívat. Ty rádce, oni kašlou. Že když přispějete nějakou almužnu nebo víc peněz, tak se myslím dozvíte nějaký věci. Hej! Vím, že jsem se přispěl. No. To je zase nějakej... Když tady je, myslím, uložení jako rychlý uložení. Tak já nevím, já se podívám jenom, jak se ukládá rychle. Grafika. Jo. Nebo je to F5? Já teď se nejsem jistý. No, uvidím to pak zjistím. To je ta, ne? Dobře. Kasárny. Čekat, kasárny jsou kde? Ušetřovna, solárna. Seri skladiště, tohle jsou kasárny, jo, tady, to je až tady. Můžu tam, dobře. I should have joined the army. Tyjo, 6 životů jenom, to je rozdíl. No jo, první díl. Our rules are very strict. Dobře, tak mi nám
Wisdom is only possessed by the learned. Chill. To je docela hádná, co to jsou ty kasárny, jo. Dobře. Done and done. They think spill it on. Jo, seš ve službě, ale nemáš meč. To je idiot. Fakt. A to jsem si... By Moradin's hammer! To jsou krysy zas. Jsem volám, že to ukládám takhle, ale já teď si nejsem, myslím, že F5 se dělá takový to rychlý uložení, ale já nechci riskovat, že si načtu hru. To až potom, když hned. To je zajímavý, že člověk jak hraje začátku a zabíjí krysy a pak po konci zabíjí, jo. Pak bojuje s příšrama, úplně s předkřetama nebo trolama a takhle. Chrám okmi. Dobře. What do you need? Tak, ještě prodám nějaké věci, co mám, jestli to bude. A pak honem za Gorionem. To bude asi v té svítící tvrzi tady asi. No.
Don and Don. Ryto, prodat se. My hotel's as clean as an elven arse. Ryto, prodat. Stříbrná lidíka. Všechno prodám. Je to nebudu potřebovat. Ten řetězek nic nedělá. Stejně, takže to prodám. Akorát mě... Kde... A simple task. On chtěl... Away with you, beggar! Zapil. Akorát. Kde je ten svítek, kde to je? Zběrkol jsem ve vnitřní části. To je kde? Vnitřní části. It's hard to find decent folk nowadays. No, to jedno. Don and Don. Rutma. To nějak. No, musím přinést. Hlídač. Ještě půjdu sám. Have a blade with your name on it. Jsou zabít, to je simple task. Dobře. Strážce brány. Tak půjdem za Gorinem, já nebudu tady ho hledat. Já nevím, kde je teď. Na ten hůl rád se. It's me, Imoen. Hi, Imoen. Ve dvojce byla to z logíka. Aha.
Já to ještě obejdu, jestli náhodou tady ten Elčo, pokud se díváš a já vím, že jsi to hrál a to hrál, tak jestli víš, kde je ten jedně na začátku v té hospodě poprosil ten chlapík, ať donesu o to týka nějaký svitek, tak mi řekni, čkej, tak mi řekni, prosím tě, kde ho najdu, nebo kde jsem ho měl najít, protože fakt nevím. Přetříkal. Something on your mind? Greetings, young one. Šmrak. Ah, tady je. Super. Tak já mu tu zanesu teda ten svítek, ať to mám všechno. A pak půjdu za tím Gorionem hned. Protože prostě musím. Jo. A simple task. It's hard to find decent folk nowadays. Přecelem, jo. Dobře. Tak, jdem za Gorionem. Dobrá, asi tady. Of course, yeah. Found you.
Listen carefully. If we ever become separated, it is imperative that you make your way to the Friendly Arm Inn. There you will meet Khalid and Jahira. They have long been my friends, and you can trust them. The night can only get worse, so we must find shelter soon. Don't worry. I'll explain everything as soon as there is time. Wait, there is something wrong. We are in an ambush. Prepare yourself. You're perceptive for an old man. You know why I'm here. Hand over your ward and no one will be hurt. If you resist it... You're a fool if you believe I would trust your benevolence. Step aside and you and your lackeys will be unhurt. I'm sorry that you feel that way, old man. Run, child. Get out of here! Cruel this morning. You awake with the realization that you have not been living some horrible dream. Ambushed, you saw Gorion cut down before your eyes, and even his powerful magic could not stop the onslaught. It was his wish that you flee, but that does not remove the feeling of helplessness that now overwhelms you. Hand over your ward, the armored fiend had said. He was after you and you alone, but why? If only Gorion had given some clue. But now you are alone and lost. Candlekeep is near, but you will find no quarter there. The readers pay for their serenity with rather draconian entry rules, and without Gorion's influence, their doors will remain closed. You will not last long on your own with your meager equipment. Perhaps you can get some help from the friends Gorion. Hey, it's me, Imowen. Where to now? Jo, to bude lek v léčení vlastně, lek pro léčení. No, si jich furt pamatuju z dvojky. Z logika, no jasný. Obratnost. Hmm.
upstairs. Stůložím. I když vypadá, že stůložilo samo. Of course, yeah. Mraz, to bylo. Čekáte, já užiju. Počkáte, já užiju. Don and don. Jak jsem vám to ukazoval, tak tady bylo dva lidi. Hello there. Ne tento. Jo, posím dva, no, to jsou tam ti. Jo, suky. He already be disturbed. Now leave me be. Your company be toilet offices. Většinou obrázek tady vlevo. Tak a většinou může jít do party s vámi. She's disturbing to my demeanor. Yes. Now I wonder. Smusím najít ten. A simple task.
You spoke at me? Something troubled you? Your voice is ambrosia. No. Projdu celou mapu. Třeba tady bude něco zajímavého. Away with you, beggar! Don't touch me! I might catch something. To bych řekl nejradši, nejdobře. Možná bych měl najít to zbližu místa. Dobře. Taky možnost. Na západ do svítící tvrze. Kaž, jak se než... Jo, vlastně tam je ten Gorion. Jak umřel. Ne. Nebudu bojovat s Medvědem. Nebudu bojovat s Medvědem. Nechám se zabít. Od medvěda. Tak jo. Vlastně to je ten kněz, ne? Nekrmák, ne? To je jednáko. Jo, vlastně vím, bo jenom všechno. Takže... Yes.
something trouble you, I could. And the man of death will be in me if I no get help. Of course. Touch me! I might catch something. Jo, tam je a ty možnost, že se to nevím, kde je to obsáhnilo. Jo, to je... To nepůjde, ne? Teda... Nezvládá si obsat kouzlo se magické knihy. A když hrajete na nižší úroveň, tak se to půjde vždycky, no. Don and Don. I know dragons with feet like rabbits. 'Tis true, I swear. Skopírovat listina vlastně. Pokud by se cokoliv přihodilo.
No to myslím od kněz už předmět, ne? Vlastně. Nebo myslím, že to bylo i z logii. Já si teď nejsem úplně jistý. Je. No, to je jedna. I rychlost 6 a tohle. Současné 4, nové 5. Dobře. No, to je zase ten medvěd. Medvídek. Medvídek. Medvěd postrach. Půj. Právě vždycky procházím všechno, takže proto bych viděl, jestli tam něco je nebo není. Kromě medvěda, který mě sundá. No a možná kdybych hrál za Valekšinka, tak by to nebylo tak rychlý. Jsem mák a mám 6 životů, je těžký pak. Dobře. Já zkusím... Thank you.
projdeme to. Já jsem se to... Dobře. Something troubling you? Cesta do tvrze. No jasně. Tady ještě trošinku. My blade will cut you down to size. He spoke at me? What now, I wonder? And the rivers run red! Now! Monturon, I never loved you! Ty je hrozný. Tady mě všichni zabijou. Ale když budu pak hrát... Může, myslím, oživovat, že? Já teď nevím, jak to funguje úplně. Dobře. A uvidíme, já se s tím musím ještě zžít a hlavně... Hlavně to ukládám. Že tu knižstva jak musím mít. Do toho menu vždycky. Ha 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 ha!
have become Death, Destroyer of Worlds! A simple task. To mi štve. Severovýchodně. Já si teda tohle šetřím vždycky, ale tak. Tak a jdeme. A tak tam už asi nic nebude. Tak jdeme do dalšího. Wanderer, stay thy course a moment to indulge an old man.
ty jeho dneka. Jste... Tak jo, tady bychom mohli skončit, když se vám to bude líbit. Jestli vám to líbilo, tak udělám další video z téhle hry. A pokud se vám to nelíbilo, tak to budu rád i tak. Tak jo, zatím. Ahoj.